Dámy a pánové, holky a kluci, je konec měsíce a to znamená, že máme pro vás další v pořadí čtvrtou kávičku i s malým překvapením v podobě nové rubriky s názvem V presu. Ti, co nás pravidelně sledují, jistě ví, že k nám dnes do horkého křesla usedá pan učitel Tomiček, tak to již déle nezdržujme a pojďme se za ním podívat. Co vás vedlo k zaměstnání kantora? Moje cesta k tomu být kantorem byla taková trnitá, protože nikdy jsem si neřekl, že budu učitelem, ale vystudoval jsem pajdák, takže jsem říkal, když už to mám celé hotové, tak jsem zkusil jít učit a zatím mě to baví a jsem spokojený s mým povoláním. Které jiné povolání by vás bavilo vykonávat? Tak, střední školu mám uměleckou, obor interiérový design, takže asi kdybych nebyl kantorem, tak bych byl návrhářem nábytku nebo interiérovým designérem přímo. Jaký jste byl žák? Jaké jste měl známky? Žák jsem byl takový průměrný, měl jsem dokonce i trojky, ale myslím si, že se mnou učitelé neměli až takový problém, maximálně ten, že jsem byl takový zvídavý a byl jsem takový ten žák, co se pořád hlásil a chtěl něco vědět, ještě nějakou otázku vždycky přidal, proč to tak je a tak dále. Který předmět jste v dětství ve škole neměl rád? Tak neměl jsem rád jazyky, jak česky, tak anglicky a to právě, že byly i ty trojky, které jsem vždycky dostával. Co vás dokáže naštvat? Dokáže mě naštvat arogance a když je někdo namyšlený nebo když se někdo povyšuje nad ostatní. Umíte vařit? Vařit umím tak průměrně, tím pádem, že tady učím vaření, tak jsem se i v tom sám zdokonalil a myslím si, že bych hlady sám neumřel. Jak dlouho hrajete florbal za tým Osiko Třinec? Třinci tady v Osiku hraju 2 roky, ale florbal hraju od svých 12 let, ale asi 8 roků jsem hrál florbal v Ostravě. Co ještě děláte ve volném čase? Teďka tím, že jsem začínající učitel, tak moc volného času nemám, protože se pořád připravuju do školy, ale jinak vyplňuji volný čas s rodinou nebo nějakým sportem. Je něco, čeho se bojíte? Nevím, asi se bojím samoty, že bych zůstal třeba někdy sám, ale myslím si, že zatím to nehrozí. Čtete rád knihy? No, já moc nejsem velký čtenář, ale tím, že teďka tady učím fyziku, tak mám nějakých pár knížek, co se týká té fyziky, jinak si rád přečtu noviny každý den. Jakou hudbu nejraději posloucháte? U mě to je složité, já opravdu poslouchám, dá se říct, úplně všechno. Kdybyste se dívali na moji diskografii, co mám, tak já tam mám třeba například Neckáře, ale zas na druhou stranu se nebojím i třeba nějakých tvrdších věcí, jako třeba Metallica, abychom třeba skončili u nějakých drum and bass nebo něco takového, nemám s ničím moc problém. V presu. Co máte radši, moře nebo hory? Hory. Řízek nebo čokoláda? Řízek. Pes nebo kočka? Pes. Posilovna nebo pohyb v přírodě? Pohyb v přírodě. Pivo nebo víno? Pivo. Facebook nebo Instagram? Instagram. Čokoládová nebo vanilková zmrzlina? Čokoládová. Byt nebo rodinný domek? Rodinný domek. Chleba nebo rohlík? Rohlík. Notebook nebo telefon? Telefon. Fyzika nebo tělocvik? Zajímavá otázka. Tělocvik. Kolo nebo auto? Kolo. Folk nebo rock? Rock. Vans nebo Calvin Klein? Calvin Klein. Kterého učitele či učitelku byste chtěl příště vidět v naší talk show? Když jsem se díval na vaše minulé díly, tak jste tady měli vždycky učitele z 2. stupně, takže bych prosil, abyste trošku zabrousili i do 1. stupně a aby přišla pančelka Petra Procnerová. Další díl talk show na kávičce z Bezruč TV i s novou rubrikou V presu máme za sebou a už se můžeme těšit na příští díl s paní učitelkou Petrou Procnerovou, který vyjde na konci února. Děkujeme panu učiteli Tomičkovi za jeho čas, který nám věnoval a příště nashledanou.